Auta mají v sobě hodně bezpečnostních prvků, které vás chrání, když jedete, ale mají i funkce, které vám můžou ublížit. A já vás chci upozornit na jednu z nich. Když jedete dalekou cestu, jdeme tomu Praha, Ostrava, jedete dlouho v autě, tak prosím vás, vypínejte si vyhřívání sedaček. Je to opravdu nebezpečný. Já vím, o čem mluvím. Takže pozor na vyhřívání sedaček. Mějte se.